Největší z řady rad, z krysí řady, R tak dvě. Ono to už tam zůstalo jenom to R, ale mezi radky patří určitě, mezi tu, tu krysí rodinku. Jak materiálem, tak designem. Ačkoliv tady se trošku odchýlili s materiálem čepele od začátku. Tady zpravidla byla ocel 5160, až na té poslední uh, řadě aktuální byla, myslím, 1075 nebo 1085. Tohle je stará verze, takže 5160, průžinovka vynikající. Teďka, já jsem to už zmiňoval, že docela často koukáme se synem na uh, pořád z ohnivé výhně na, na kanálu History. Ono to je Forged in Fire, správně. A tam tu 5160 používají překvapivě často. To mě docela potěšili. Sice ji teda strkají často do nějakých damašků, ale to už je zase jiný příběh. Brutální, něco mezi outdoorovým nožem a mačetou. Originální krabička. Hmm, tady bude datum. Zde, kdy to je, to samozřejmě je výprodej. Tohle je něco ztraceného někde. Tady je dokonce Knife Only. Takže původně se to prodávalo úplně bez pouzdra. Výroba USA. Víc to zatím nezjistím. Náš dodavatel je hodný a přidal k tomu tohleto krásné kožený pouzdro. Já netuším, jestli R tak někdy kožené pouzdro měl, ale tuším, že ne. Takže. Tohle je moc pěkný, je to krásná kůže, to je ta příjemná, opravdu pevná kůže. Zkrátka na tomhle tom, teda koč na, na pitliku od tohohle pouzdra byl SH1249. Jestli by se tam vešela mačeta 1249 od kabaru, nevím. Možná jenom to, je to jenom schoda kódu. Každopádně ten, nevím jak to mám nazývat, jestli ještě nůž. Taky nevím pořád, jsem tady ještě takhle velký nůž na tomhle místě nefilmoval, takže nevím, jestli ho vidíte pořád celý. Jestli ne, tak se omlouvám. Krásně tam padne, všechno funguje. Je to i na patent přesný. Jo, na zapnutí. Patent je kvalitní. Aspoň zatím držej patenty. Jo, krásně tam sedí. Tak nevím to je mohutná rukojeť, dlouhá čepel, 11 palců dlouhá čepel konkrétně, řezný odstříma 10,5 palce, celková dolka 16,75 palce, takže to už je pořádný kus, to už je na hranici, no to překračuje hranici nožů, kterými jsme ochotní dovážet a prodávat, protože to nesmírně prodražuje dopravu, komplikuje. Takže třeba mačety už vůbec neděláme, cekrky a meče vůbec. Ale tohle se nedalo nevzít. Výroční nůž. To bylo asi poslední výročí Ontária. Končícího. Takže samozřejmě velmi limitovaná nabídka. Zvlášť, když už tohle samo o sobě byl limitovaný nůž. Teď si neříznal, no to je dost ostrý. Univerzální mačeto nůž do džungle. Skvělej na přežití.